Yep. Ahoj, ahoj, přátelé. Já jsem teďka tady koukal trošku mimo. Jsem tu, Bobo, dobrý, vítejte všichni. Mám za play, ale to teďka jsem se trošku zamyslel, víš? Jenom tak, na chvilku. Jinak pohodička, všechno funguje. Tady prší jako blázen. Ahoj, ahoj. A jinak tě vítám mezi naše odběratele. Takže jsem strašně rád, že jsi to zrovna ty, Honzo. Pohodička. Kromě mě tady štvou. Cože? Normálně tady takhle to máte za to. Dobrý, nedostanu, tady už ne. Tady už nemocnej jsem. Maria, já jdu, ne, dobře, jdu. Zase strom. Maria, je to nepokácej. Jedem, jedem, pufrem. A co pak to tu mám? To si vemem sebou do kempu. Hold there, girl.
Morning, Arthur. Nemůžu, jo, proč? Nevím. So you think? I'm real sorry. I can't talk right now. No problem, Morgan. Okay. Not guess I'll see now, you later, Satan. Then. Ah, you paying us a visit, Morgan? Well, at least you ain't run off. Have you crossed the Great Divide? What you talking about? Pearson left. Old uncle. The traitors. Both gone at dawn. They said to young Tilly they were running to save themselves. I think Mary Beth left as well. So it goes. They are goddamn cowards, Arthur. Cowards. Jich tam poletuje venku. Takže teda si budu mít práci. Uvidíme. A mě to nebude tak divoký. This is a tough time. And you ain't doing too well. But we, our community, we will survive. They will not crush us. I hope so. But if we let Jack and the women free, well then there maybe we no can freedom for no one in this country no more, Arthur. One more big score, we got enough money to leave. All this turmoil is gone. We take a boat and slip away. I don't know what you're saying, Dutch, but it seems like I've heard it all before. Mm. Just one more. That's always a goddamn train, Arthur. U nás je to takový chvilku, jo, pak zase ne. This is full of cash. Army, a zatím dobrý. Money and supplies to repair the bridge that you blew. This is all going to plan. We rob Uncle Sam and we leave. The poetry of it all. What do you think? Ah, do díka, oj, do díku. It sounds wonderful. Hell, yeah. I ain't got much to lose, but zítra bude ta hra na přání, ale bude odpoledne, já ji chci vidět. And John and his family. I'm afraid I have to zázrak. I mean, we gotta let him go, because if the Pinkertons come through again, they will kill everyone. John? Insist? Yeah. Já jinak pak si budu stávat hru já. Insist. Ale ta asi mám takový pocit, že zítra. Of course, pal. Whatever you think is best. Sobotu I Tomáš will bude od desíti. See to it. Huh? Now. A we're gonna rob a train. No, já teď nevím, který den bych to streamoval já. Že to bych chtělo dlouho. We will survive. Zas mám migrén, o paní Bobová. We will flourish. To není možný. We have work to do, my friends. Tak nějaký prášek nebo něco, ty migrény, to je horor. We're gonna borrow a little money from old Uncle Sam and be out of his hair once and for all. He insists. Let's ride out, gentlemen. Let's go. Bereme všichni. No tak aspoň něco. Bobo, vidí ta hlava, to je strašný. A já to znám taky. Teda mě to bolí jenom občas, ale já prášky nejdu. A když už si musím vzít prášek, to už fakt musím být na smrtelný posteli. Jinak máme tady 5 diváků, vítejte přátelé, krásný. We sneak on quietly, and then we got a short time to stop the train before it reaches the patrol. John, you go get that dynamite. We'll meet back up outside of Saint Denis. I'll go with him. As you wish. Come on, it's this way. I hid the wagon down here after we blew the bridge. This is one big goddamn jo, jo, Petra mu volala. Je mu nějak blbě, už je prej 2 týdny doma. Pretty much taken over Van Horn.
Nebo týden teďka, a pak to nevím, no, že bere nějaký léky, doktorka ho nechala doma. Je prej nějak nemůže nic vykašlat nebo co. Takže snad na to bude dobrý, no. I'll get the dynamite. No, I can do it. You sure? I'm fine. Okay, it's in the back. Takže uvidíme, no. Jel jsem tam jest, ale pak jsem si to rozmyslel, protože nevím, co mu je. Uvidíme. Musí přijít Fiesel a Pavel a musí nám taky něco trošku říct. Aspoň do chatu, přes chat, že se nějak domluvíme. Nový sledující, díky moc. Omega. Lulinka je top. Vítej, děkuju za follow, jsem strašně rád. Super. Doufám, že se ti u nás bude líbit. Když budeš něco potřebovat, napiš to do chatu. It's hidden in the caves at Beaver Hollow. Napiš do chatu, naši moderátoři ti poradějí. A jasně, jasně, vyřídím paní Bobová. A uvidíme, doufám, že to bude všechno v pohodě, no, protože dneska člověk neví. Takže necháme se překvapit, uvidíme. Knowing the three of you got out, well, maybe all of this will still mean something. Tilly and Susan, too. I'll do whatever it takes. You've always had my back. Tak perfektní, líbí se mi to, na streamy mi chodíte. Takže já jako za odměnu, zase dáme nějakou hororovku. Neřeknu vám jakou, protože já si to ještě musím všechno projít. Ale bude. Ahoj a vítej. Takže uvidíme. Já nevím. To já vůbec nevím, paní Bobová. A pokud se bude chovat slušně, bude to tady v pohodě, tak není problém žádný. Ber si, vždycky si vemte příklad z těch, co tady jsou, co sem chodí. Protože vydrželi tady z toho důvodu, že jsou naprosto v pohodě, bezproblémový. Takže jako, vítej mezi náma. We don't want to draw attention to ourselves going through here. Nice and easy through town, fellas. Saint Denis. It's good to be back. Happy memories, huh, John? Will you shut up, Mackin? That's enough. Quiet, all of you. Gramatiky. Oprava chyby může. Kdo jsem? A bych řekl, že jsi ředitel nějaký školy. All right.
Cleet, Sadie, you board halfway along. John, you and Arthur are gonna board at the back. Rest of you, follow Mike and I, and join once they stop the train. Here she comes. Oba máme tady vlak, to bude zajímavý. Should I just sneak on now? God damn it. Well, everybody mount up! Peru má to ještě jde. Of course we are! Jede, jede mašinka, no. Teďka ji musíme dohnat, tak to jsem zvědavý. We gotta get on that train! We can jump on at the side! To zas Bobo, Bobo! Honím tvůj vlak! No a ještě na něj budu skákat, tak musím. Ale... Šoupa jsem dám, to je návod já. You okay? Yeah. Ryan's in the front gate. We gotta push forward quickly before we run out of track. Až najít jího, tak to všechno vysvětluje. Dobro, Bobo, dobro. Když spát, jo, nebo to. Asi bude hafku.
Ty jo, Bobo, ale. Beru ta čas. Well done. Jdeme na to. Move. Where's John? I tried. He didn't make it. That patrol killed him. We had to run. Come on, let's go before another patrol turns up. No, to vypadá, že to je ten most, no přesně tak, ten, co jsem odpálil.
Jo, dneska ne, já to prosím tě chci dohrát tadyhle tu hru. Nevím, jestli ji dohraju dneska, to asi ještě ne. Ale každý den budou hry, jo. A pak stáhnu jinou a budeme hrát zase jinou hru. Jo, pokud chceš, tak se podívej. Na záznamy, nebo tady teďka tam naběhlo to YouTube, tam máš hromadu jiných her. Takže můžeš se podívat. Follow up. Musíš, prosím tě. Nevím, co teďka momentálně hledáš. Ale jako podívej se na YouTube, je tam strašně moc her, jo, takže jako tam si vybereš. Tam máme záznamy z her. Dneska bylo třeba Fortnite, to nevím, jestli tě baví, ale Call of Duty bylo docela pěkný. Takže jako, hele, furt budou hry pořád, jako, no, nemusíš mi vůbec žádný strach, že budeme hrát jednu hru dokola. Jak to tu funguje? Můžeš si dát hru třeba i na přání. Jo, nebo dejte tam vykřičník příkazy a podívej se, co si tam můžeš nalít. A jinak jako hry, já hraju průběžně. Jo, já se snažím dohrát nějakou hru. Pak zase si nahrajeme jinou, hrajeme zase nové hry, nebo hrajeme i na přání, teďka budu chtít teda dát dohromady, že dáme i to retro nějaký. A jinak přes den jako streamuje můj mladý, jo, ten hraje zase spíš takový střílečky a mulťáky a takový prostě, a spíš že zatím hraju ty single hry. Kdo je Tomáš? To je můj mladý. Za chvíli ho sem na chvilku pustím, jo? On ti taky k tomu řekne svoje. Na chvíli ho sem pustím, můžete si chvíli popovídat, já si odskočím a budu pokračovat pak dál. Jo, jinak jako... Dcera občas streamuje, jo, já teda většinou večer, to máš přes den. Jo, to uvidíš, no. Když se budeš chtít na cokoliv zeptat, můžeš dát vykřičník Discord, přijď na Discord, tam se dozvíš víc. Takže jako záleží na tobě. Záleží na tobě. Jako tady je to... Zatím jako bezvadný střídáme hry, jako zatím si nikdo nestěžoval, že by se mu něco nelíbilo. Takže uvidíme, no. Doufám, že se ti to bude líbit. Takže já předávám Tomášovi, já si odskočím na chvíli a pak přijdu, jo. Takže se zatím mějte, za chvíli přijdu. Tak, jo, jsem tu. Musím říct ahoj Omego. Vítej. Tak já ti k tomu můžu klidně říct svý, já jako přes jen třeba streamu, táta to neřekl Call of Duty Modern Warzone. A přes jen je tu sranda, jako mulťáky hrajeme, je to fakt dobrý, hraju hry na přání, všechno. Třeba zítra budu hrát hru, jestli znáš Apex, na přání. To je hra na přání, tady vododa. I'm sorry you got dragged into this. A jako... Snad se ti tady bude jako líbit. If you hadn't shown up in my house that night, I'd be dead. And even this bullshit beats dead. Protože zažiješ tady strašně moc velký srandy. Ty se podíváš už jenom na klipy. Seems I left it too late. If we could still get Abigail, tak jako... John, Hosea, no právě, že takhle sub nemáme. Sub nemáme jako vykřičník. Dali jste tam ten vykřičník příkazy. Nebo ne, já se do toho podívám počkat. Křičník příkazy. Ne, nedali, tak dejte mi křičit příkazy. Ať si to tady projde všechno.
A děláme i soutěže o pařko, jiný děláme někdy věrnostní body. Fakt si to tady můžeš, všechno si projdi. Kači, napíšeš tam, vykřičí příkazy. Věrnostní jsme dělali asi dvakrát. Já on už to tam dal sám, já už to vidím, dobrý. Si to celý projdi. No, rozklikni ten příkaz, že jo, rozklikni to a tam si ti ukáže všechny právě příkazy, co si tam můžeš zadat. I know, Arthur, but just do it my way, honey. It's for the best. Get up someplace high, like the lighthouse or something. And cover me. Please. Okay. Get. A neudíš zde... Ahoj Domčo, vítej. Já jsem to jenom naskok, já jsem za tím místo táty. Já budu zase streamovat zítra. Takže dovnitř. Jdeme nahoru a já jako budu střílet, mi chci říct. Žijo, kačko. Žijo. Vybral zatím ten nejlepší. Máte vůbec všichni. Tady si to dá zastavit, to je muťák, no. Hojte, co mám jinýho dělat? Tak na, už předávám, mějte se zatím. No, tak jsem tady, přátelé, vítejte na streamu. Jdeme dále. No, paní Bobová, příkaz je dobrý, ten neklame, proto tam je taky napsáno jízda smrti. A nevím, co tady mám teďka dělat, teda jako... To nevidím. Máš co dělat, Dodo? Shit. Jo, on lehnul. Okay, Mr. Milton.
I guess we're gonna have to talk this out like gentlemen. Jail! Now send me down it. Calm down, Mr. Morgan. That's quite a cough. Sure. Tuberculosis. I'll be dead soon. Jinak na zdraví, přátelé. A jsem rád, tam nepadá sníh. I'll be dead, sure. But I'm gonna be just fine. We offered you a deal, Mr. Morgan. Should have taken it. I'm a fool, Mr. Milton. What all you boys have? Quite so many scruples. Old Micah Bell? Micah? You mean Molly? Ale až tak, hluboce. Sweated her a couple of times, never talked a word, had to let her go. Micah Bell. We picked him up when you boys came back from the Caribbean. And he's been a good boy ever since. Okay. Okay. You're using your strength, Mr. Morgan. You're still a yapping dog, Mr. Milton. Oh, you got those Abigail. Horrible man. Now come on, both of you. Find the horses. We need to get the hell out of here. What happened to Jack? Where is he? He's fine.
bad man. Hurry, Arthur, let's go. To John. Where's John? I don't. Dáme mu se asi zachránit Johna. Arthur. He. What? He got killed or he got captured. No. I'm really sorry. No! Abigail, I was on the train and I didn't see it. No! No, zajali vlastně, až jsme přepadli ten vlak. We got Jack. He's safe. Mrs. Adler will take you to him. But, John, I want you to know this. He loved you. He loved you and Jack, he did. He wasn't perfect, but he did. You gotta go get that boy. Go on, get out of here. Arthur, what are you doing? I gotta go have a little chat before I get much sicker. No, Arthur. Don't you owe Arthur me. Neither of you two. Not now. You both know. Čistá voda, Dodo, kde to žije, člověče. Čistá voda. Good people. The best. You go get that boy. There'll be time for sorrow later. If you're headed back there, Arthur, take this. I don't need it anymore. What's that? There's a chest in them caves, in the back to the left, hidden under a wagon. Dutch's chest. It's all our money. I know John told you I knew where it was. Abigail Roberts. To nevím, jestli tohle je dobrý a migrénu. Always was a good thief. That you was. Já bych měl tak zkažený žaludek a blinkal bych. Jinak, přátelé, blíží se to finiši. Tak přátelé, vydržte na streamu, blížíme se k finiši. Teď to bude zajímavý. No konec to ještě docela není, ale uvidíte sami. I just wish you'd done it before he worked himself into the grave.
really sorry for you, son. It's a hell of a thing. Our time is pretty much past. May the wind be at your back. Good fortune touch your hand. May the cards lay out astray. Now see them, she all from your command. That's the way it is. That's the way it is. You saved my life. No, Dodo, za chvíli je konec. No ne konec hry, ale teď to teprve začíná být zajímavý. Thank you, fella. You know there ain't enough kindness in this world, that's for sure. Maybe it's a sign, Arthur. Try to do the good thing. Je poslední cesta Artura. Get them bags packed up quick, Miss Grimshaw. Come on, all of you. Well, we're doing our best. Hurry, we ain't got long. Hurry. We just got plenty of time, Micah. Oh. We all need to have a little chat. Black Long, you're back. Hooray. I just saw Agent Milton, Dutch. Abigail shot him. She's okay. Not that you care too much about that. You rats. All of you. Seems old Mike was pretty close with Milton. Nechali jste je what the hell are you talking about, Capo? You talked. That's a goddamn lie. Dutch, think of the future. Milton told me. And you believe him, Black Lung? You believe him? It all makes sense now. No, it damn well doesn't. Dutch, think. Dutch, be practical now. Dutch! John? You left me. You left me to die. My boy, I didn't have a choice. John, I didn't. You! I didn't have a choice. Left me! All of you, you pick your side now because this is over. All them years, Dutch, for this snake. Oh, be quiet, cowpoke. Be quiet. You live in the clouds. No, you be quiet, Mr. Bell, and put down your gun. There's Pinkertons coming fast. Ah! Now! Who amongst you is with me? And who is betraying me? Well, I'm here. Think for yourself. He's lying. Put your guns down! God damn it! Move! You ready, John? Yeah. Everyone get down! This is Major Rock with the Pinkerton Detective Agency! Put your guns! Thank you.
Keep moving, Arthur! We need to go! There they are! Almost! Drop that cock! Over here! Stay with me, Arthur! Those bastards left me! Seems that's what they do now! Hey, they're just up ahead! I want Ruben, come on! Hey, hold it right there! There's no way out for you now! Let's keep moving! Stop where you are and put your guns on the ground! Come on, catch up with them! Come on, Arthur! With me! Michael was the rat, John! Milton told me! We should have killed him months ago! Let's go, Arthur! Push! Are you all right, Arthur? I'm with you. Keep going! Arthur, you go up first! Abigail. Abigail's safe. So's Jack. Where are they? It was Sadie. The Copperhead Landing. Thank you, brother. I want you to not look back. Like I said. Dope one up. Arthur, we gotta go. Come on, ride. Pinkerton's in the trees ahead. Look out. Ride, Arthur, ride. There are too many, Arthur. Let's go. Jo, zajímavá teď koukejte, jo. Koukejte až do konce. Tak. Money. Abigail gave me the key. I head down there, I'm dead in 5 minutes. I got a family. That's more important. Maybe you're right, but... You want the money? You head down. I gotta go to my family. Rybka Činka zachránila nám život. Arthur. Nejlepší kůň. I'm coming with you. I'm gonna get you out of this bullshit. If it's the last goddamn thing I do. Thank you. A ještě není konec, koukejte až do konce. Let's go! We need to find higher ground! Don't worry about them! Let's get for the money! We need to get the... Jo, ještě jedna věc. Ještě jedna věc, jak si můžu označit mapu?
teďka jsem. Tady. Tady by jsem se chtěl podívat. A to vám řeknu, až tohle to skončí. Sem chci se vrátit. Tak jdeme dál. Come on, let's go. Hugo, keep pushing, Arthur. No. No, I think I've pushed all I can. Come on. Hugo. We ain't got time for this, not now. We ain't both gonna make it. Go. Now, I'll hold them off. It would mean a lot to me. Please. There ain't no more time for talk. Go. Arthur. Go to your family. Arthur! Get the hell out of here and be a goddamn man. You're my brother. I know. I know. Tak, a života na smrt až do konce. Wanted.
uvidíte sama, paní Bubová. You ain't gonna reach that gun. You ain't. You lost, my sick friend. You lost. Yeah, Marker. Despite my best efforts to the contrary, it turns out I've won. It is over now, Arthur. It's over. Oh, Dutch. He's right. You know it, and I know it. He's sick. He's dying. He's talking crazy. Gave you all I had. I did. Come on, Dutch. Let's go, buddy. We made it. We won. Come on. John made it. He's the only one. The rest of us... No. But I tried. In the end, I did. Come on. Let's go. We can make it. Come on, Dutch. Odvahuj. Come on! Ah! Tak takhle končí náš Arthur Morgan.
je to bomba. Hrál taky. O, tak to je jedna z nejlepších her na PlayStation. Paní Bobová, ale není to konec hry. Něco nefunguje, jak má, tento klip se nepodařilo najít. Není to konec hry, teďka se hraje vlastně za Johna Mersna. Arthur Morgan ho zachránil a umřel. A vlastně zachránil i jeho rodinu celou. A teď vlastně je to takový, že... Se bude, budou schovávat s tím malým Jackem. A pak vlastně postaví od základu barák, který budou mít. A začíná pak vlastně jednička. A tam vlastně John jde pomstit Artura Morgana a bude tadyhle ty členy tohle gengu, bude zabíjet jednoho po druhém. Come on, John, please try. Ta hlavní postava umřela, ale pokračuje tadle. Vlastně za to Johna se bude hrát chvíli teďka. A pak vlastně se hraje v jedničce za něj. A ten bude dohledávat zbytky toho gengu, který zabili Morgana. A bude zabíjet jednoho po druhým a nakonec John v jednice umře. John v jednice umře a tadyhle ten malej kluk, který tam je, tak ten zase toho Johna půjde pomstit. Je to opravdu krásný, ta písnička je takový smutný. Jo, ale není to konec hry, vlastně navazuje to na tu jedničku. Tady ty z toho gangu jsme mrtví, ale tady ty vlastně z toho gangu budou pokračovat dál a John půjde pomstit Morgana. Takže jako je to fakt propracovaný děj. Jo, fakt suprová hra to je. Akorát, že ta smrt je taková blbá, no. Jako je to dobře udělaný, ale vlastně on by Arthur Morgan umřel stejně. Protože umíral celou dobu na tuberkulózu. Na tuberkulózu, jestli jste správně na to koukali, tak vlastně mě nakazil ten první člověk, po kterým jsem byl jako vymáhat peníze. Ten na mě zakašlal. A od té doby byl nemocný. King Arthur and there's Sir Lancelot and the Lady Guinevere and a whole lot of others. I'd kind of like them. You know what? So do I. We still got a ways to go, don't we? Jako, dal jsem ho na YouTube, je tam. Ale je to takový, že prostě se, aby to někdo viděl, jak se to musí schválit. Není to prostě pro komunitu do 18 let. Bohužel paní Bobová, kůň nám zemřel. S Arturem, ale ten konec byl bezvadný, protože se mi líbilo, že vlastně ušel k tomu koni a poděkoval mu. To jako bylo opravdu dobře udělaný.
A vědnice vlastně už není, ale tam zase se dá chytit jiný kůň, jo. Ale jako říkám, je to na 360, je ta jednička, jo. Kdy jako není to jako tohle, ale ten příběh je perfektní, krásně navazuje. A vlastně tady ten John, za kterýho teďka budeme hrát, tak ten se bude schovávat, protože je psanec. Takže jako... Je to bomba věc, pak vlastně toho Johna zabijou policajti, protože vlastně jak je psanec kvůli tomu gengu, že přepadávali, zabíjeli lidi, tak ho pak vlastně zabijou taky Johna na jeho vlastním ranči a to si ještě, to ještě uvidíte, protože ten vlastní ranč budeme tady vlastnoručně ještě stavět, takže jako to je bomba, taky strašně moc hezký to. Vám doporučuji vidět, jak postaví celou chalupu. A vlastně pak se vydá po stopách zabije zbytek toho gengu, no, aby pomstil toho Artura Morgana. A to doplatí samozřejmě. A pak ho bude pomstit ten jeho malej kluk, ten Jack. I ain't too proud to do nothing. As long as it's honest and it pays. Time's hard, Mr. Milton. Jim Milton. Yeah, my wife and I and our boy, we was robbed a few days ago. Lucky to get out with our lives we was. Now. Já nevím proč, já jsem na to nekoukal, Dodo, abych ti řekl pravdu, proč to tam nešlo rád. Já jsem to tam teda dál, jako normálně jsem to pustil, ale nemůžu na to koukat. Lidi do 18 let. Nevím, čemu tam došlo, co se tam dělo. Nekoukal jsem na to, takže jako to video jsem fakt nekoukal. I don't know where that is, but I'm sure I can find it. Jako fuck, nevím, kde byla chyba. It's Getty's place. Fine fella. Where's the wagon? It's just outside. You know, I should go tell my wife, and then I can come back and get loaded. Well, my boys can load you up while you go find your wife. Okay. Jako není to ještě konec hry, ještě chvilku. Tady jako to bude pokračovat, ale pak to bohužel... Bohužel skončí, no. Ale jako je to taky perfektní, jak vlastně postaví vlastnoručně tu chalupu, jo. To vám doporučuju se taky podívat. To když vlastně musí nakoupit materiál, navozit si materiál a jako je to bomba. Je tam zakázaný emotikon, já vůbec nevím, který. Thank you, doctor. Hey, how you getting on? I found some work. Me too. Delivering goods out to some ranch. Cleaning a doctor's surgery. Nevím, mě to ukázalo jako s prostý slova, mi to tam napsalo. It is, John. Oh, it is. Je to obsahuje. I'll take your word on that. What do you suggest now? I'll stay here and get on with the work. You deliver them goods and then collect me. Okay. And John. Takže jako já netuším, já jsem na to nekoukal. Ale podívám se na to, protože mě to docela zajímá. To je, aby se člověk vyvaroval pak dalšímu. To ne, já jsem v pohodě. Já jsem dobrý, ale... A jako přemýšlím nad tím, tyjo, jaký je emotiko, nebo co se to tam objevilo. To jsi to tam dal ty, Dodo, jo. No takhle. Já tam jsem přišel, že jsem řval, jo. Já nevím. West past Owen Chila, then follow the road north. Okay. Okay.
A jako to by mi spíš zakázal tady Twitch? Paní Bobová, no, možná má pravdu. Ale jako pustit se to může, to není jako nějaký to, ale nemůžu to pustit právě do 18 let, no. No, tak jasně, já už asi vím. Já už vím, paní Bobová, no, asi to tak je. Možný to je, protože... No, tak to je ono, to jsou ty sprostý slova. Dobře, ale pak nechápu teda, proč třeba mi nechali streamovat, nebo nahrát tam ty horory. Jsem zrovna slušnej taky nebyl. Ano, já se pak na to pojď. Taky to bylo, taky když si to vemu, tak by to nemělo být do 18 let jako přístupný. A se na to budu muset podívat. A to já ani nevím, proč jsem byl tak prostý, ale dobrý, no. You Mr. Geddes? No, sir. I'm Mr. Dickens. Akorát teda nevím proč. Jim Milton. I'm delivering some supplies from the store in Strawberry. Okay. This is quite a place. Yes. It's beautiful. Oh. They send everything? Yeah, I think so. No to ne, to bylo víc co, protože já ty videa mám přednastavené. Why? Znamená, že to je pro všechny sledující. Yeah. A to mi to víš. Tak proto mi to dalo upozornění a pustilo to od 18 plus. Yeah, I don't know. A ono si to nastaví samo, pokud tam je nějaká takováhle věc, jo. Ale jako pustit to samozřejmě můžu, ale nemůžu to pustit pro děti. Get the hell out of here. No, to bylo ve Fortnite, no, Fortnite to bylo. That ain't very neighborly. And threatening us, vůbec nevím, proč jsem to říkal a co se stalo, ale to je jedno. Mind if I enjoy one of these apples? Put that down. Delicious. A žádná sankce za to nic není, no, akorát, že když na to někdo bude chtít koukat, tak musí potvrdit, že mu je více jako 18 let, no. It's some fine scotch whiskey. Put that down. Put that down. These supplies for the season. Get off the farm. Come on. We know when we're not wanted. Get down from there. Bye, bud. Come back here.
You can use that horse. To ne, to ne. Go easy on him. We can't have trouble here. That's my damn wagon. You ain't getting away with that. No, tak teď jsem se zase kostra, bomba. No, tak ono nic se neděje, paní bomba, to jenom se neviděl, z jakého důvodu. Thank you. Milton, isn't it? Those boys are out of Laramie, work for Mr. Abel. Ne, za to nemůže být, bar není pokuta. Pokud je to nastavený, tam je vlastně výhoda ta, že prostě tam si člověk vybere, pro jaký obecenstvo to video má být. Takže tam se změnilo jenom to, že člověk, který to chce vidět, mu musí být 18 let minimálně. She'll work. Seem kind of desperate. What trouble you in? A jinak za to nic není, žádná sankce. Aside from her brother, he jenom upozornění na to, že tam je něco nevhodného. No. We're good people. We'll work. Even Lancelot. What does Mr. Geddes need with a boy? Just another mouth to feed. Just please give us a chance. I can handle myself, okay? You know that already. Yeah. Makes me wonder just who would have robbed you. But we'll give you a chance. I'll let Mr. Geddes know when him and his wife return tomorrow. Thank you, Mr. Dickens. I'll go get my wife. No, může být, pokud ta jíba záleží právě. Víš co, jak to tam nastavíš? We'll bring her here tomorrow. Já jsem rád, že mi to upozornilo, že to nastavilo samo. Laramie boys turns up. There's a little cabin out yonder past the ranch house. Víš co, to Dodo není tady na Twitch, jo? To je zase na YouTube a tam jsou pravidla trochu tvrdší než tady zase. No, tam stačí něco trošku nějaký škraloup a okamžitě ban. No, ale víš co, tam pak hrozí to, že ti vymažou celý účet, víš? Že ti ho zablokujou. Jo, ale jako to k tomu nedojde, to jako není žádný to, akorát to musí být od 18 let, no. Jak normálně pohodička. No, tak ono není zase tak jednoduchý Dodo si udělat nějakýho to partnera nebo spolupracovníka na YouTube, jako je tady, jo. Protože tam musíš mít, aby na tebe koukali lidi, a musíš mít do jednoho měsíce splněných 1000 hodin, který na tebe koukali, a plus 1000 odběratelů aktivních, jo. Takže tam není tak jednoduchý, jako tady si udělat účet. A být spolupracovník a vydělávat na tom peníze. Na tom YouTubeku je to těžký. A se pojedu podívat sem, kde umřel Arthur Morgan. Tam jsem nikdy v životě nebyl. Takže přátelé, jedu se tam podívat. Než ukončím stream, tak se tam musíme podívat. Tam se chci kouknout, kde leží Arthur Morgan. A jinak počítám, že to bude ještě tak jeden stream, když se to dohraje do konce, oni dopolně. Já nevím proč. Takže se jim načím.
Nějaký gang. Jsme mu jeli. Jde o to, Dodo, jestli chceš koupit elektronickou verzi nebo na Blu-ray. Jako je to fakt bomba hra. To bomba hra, tu můžu jenom doporučit, jo. GTAčko je proti tomuhle nic. To tady to graficky a ta hratelnost a ten příběh prostě to nemá konkurenci. Ahoj. Škoda vhodně si přišel. Já doporučuji pak, aby si se podíval na záznam, protože náš hlavní hrdina umřel. Let's go. Co se dělo? To byla poslední bitka. Já se říct, že se pohádali trošku v gangu a bojovali mezi sebou a náš hrdina umřel. No, Dodo, já ti řeknu jednu věc, ty říkáš, tam je bombo. Uvidíš pak bombový online, který bude hrát Tomáš, a to je Red Dead Redemption 2, to je online bomba. On ti ukáže pak, co to je, to už bude streamovat online Tomáš. To nebudu streamovat já, to... Ale koukám na to a zarazil jsem srnku teď. Tohle to stojí 100 euro u vás. Tahle ta hra, jo, kterou... €120, a kolik to je vůbec, €120 na naše peníze? Za 2000, jo. Takže €100 je 2500. No tak pokud byste tuhle tu hru chtěli sehnat, přátelé, tak není vůbec žádný problém. A seženu ji levněji než za těch 2500, to je moc drahý. 2500 ta hra stála, když vycházela. Tak to je moc peněz, přátelé, 100 eur za to nedávejte, fakt určitě ne. U nás se dá sehnat o polovic, možná i za 800 se dá sehnat ta hra. No, ale 2500 to je darda teda u vás, to... Já teda nevím, kolik stojí u toho našeho partnera X-Zone. A dejte si tam vykřičník X-Zone a podívejte se, jestli ji tam najdete. A koukněte se, kolik stojí v českých korunách. Dodo, zadej tam vykřičník X-Zone. Mám partnerství, ano. 2500 je moc, Dodo. Dejte si tam vykřičník X-Zone. A to je náš nový partner ve světě her. A uvidíte X-Zone. Proč to nevybělo? Moment, není to psaný ve velkým, já teď nevím. Ale mělo by to vyběhnout. Očkej. Jak jsem to tam zadával? Moment, já se na to podívám. Ale mělo by to tak... Ale já nevím, jak jsem to zase napsal.
A jinak byste to měli na lísty normálně pod naším účtem. A já vám to hned řeknu. Tak naběhni. Je to máme. There, girl. Come on. Skoč, tak. Já vám pošlu odkaz. Tady dávám do chatu odkaz, jo. Vydržte chvilku. Posílám. Tady máte odkaz. Na něj kliknete, tak se vám to objeví. Akorát si dejte vyhledávat, dejte si tam pod PlayStationem a koukněte se na cenu, kolik to stojí. Jak to je, se na to nedá kliknout? Já na to normálně můžu kliknout na ten odkaz. Dokedy bude stream? No ještě chvilku, chci se jenom podívat tadyhle na to, kde umřel ten náš hrdina a budeme končit. Pak bude další stream zítra zase. Ale já to vidím tak, já nevím, jeden stream, možná dva a je konec hry celkový. Mě to kliknou, jde na to. Tak nevím, tak to asi nejde přes telefon. Tak jedině si tu adresu skopírovat a dát ji do vyhledávače. A nebo pak jedině pod naším kanálem. Tych dát mezeru. No nevím, mě to ukazuje modře tadyhle ten odkaz o to HTTP. Já normálně na to kliknu a jsem tam. Nebo pak můžete jít normálně na náš kanál a najdete si partnera přímo na profilu. A tam jenom na to kliknete, je to přímo pod videem. Stačí jít na náš kanál a kouknout se na profil. A tam máte všechno. Jaký hry se hrajou a tam najdete i našeho partnera. Jako já nevím, na mobilu tohle asi nefunguje, no ale na počítači to normálně jde krásně. Já teda nevím, Dodo ten usnul, asi ten na to nekouká. Dodo, seš tady ještě. Tak se na to pořádně podívej.
A nemusí se to kopírovat, když půjdete přímo na náš profil, tak jenom kliknete a jste tam. Hodí vás to tam. Tak prosím tě, tak já ti řeknu, jak máš postupovat, Dodo, jo. Aby si to viděl. Normálně běž na tvý píš link. Normálně, na náš. Vyhledaj s kanálem. Až napsáno. Jede video na videem, magazí. Jenom klikne, je to nejtu. A seš hned tam, stačí jenom se podívat na kanál. Na to klikneš i v telefonu se ti to objeví. A přes kanál to musí 100%. Přes odkaz přímo na to. A jde to zrovna taky skopírovat i přes telefon. Ten odkaz normálně se skopíruje, dá se do vyhledávače v mobilu a pošle vás to tam taky. Na to nemusíš klikat, stačí skopírovat odkaz jenom prstem, dát to do modra. Není to vůbec žádný problém, je to jednoduchý. Jednoduše už to udělat nemůžu. No vidíš, tak se tam Dodo podívej a zjistí, kolik to stojí u nás v České republice. A jde to odesílat normálně i na Slovensko, takže se podívej. 100% to bude levnější než 2500, to vím, tu to je. A pokud tě možná můžu to sehnat normálně i jako bazarovou hru, což vůbec jako to není nic špatného, já už jsem to zkoušel taky a dá se to sehnat za 800 Kč. Takže jako pak je to o to zvážit, já to můžu sehnat levnějš a byla by to škoda. Byla by to škoda, kdybyste na to vyhodil jako velký peníze. Tady mi umřel kůň, ne? Takže tamhle nahoře musí být Arthur Morgan někde. Tady nám umřel kůň, paní Bobova. A tady někde nahoře zůstal Arthur Morgan někde. Nevím kde, musíme ho nalíst. Já mám za to, že tady se někde prali, ne? A teda nevím, kde to bylo vůbec. Tady někde nahoře musel zůstat. Tady jsme se prali. Teda nevím, kde umřel.
Tady někde jsme umřeli. Tady někde zůstal ležet. Tady někde. Tady. No. No vidíš, co jsem říkal, Dodo. A to jako je perfektní cena, jo. Já jsem za tadyhle tu hru dával opravdu 2500 korun. Já si myslím, že to je pěkná cena. No, ono by to mohlo stát těch 1700 teďka, momentálně. Jo. I to je jako dost, ale. I to je jako dost, protože to už nějaká doba je. Kouzačka. Ale jako říkám, je to bomba hra, jako já tady tu hru můžu jenom doporučit a můžu vám říct, že to vyhozený peníze nejsou, jako. No jasně. Právě já vám povídám, že tadyhle ta prodejna špatná není, jo. Já teda nevím, jak kolik stojí poštovní na Slovensko, to netuším teda, jak ono to tam je. To nevím, ale každopádně si myslím, že se to vyplatí, než u vás dávat 2,5 plus ještě třeba poštovní, že jo. Jako tadyhle ten partner, který ho máme, tak ten je opravdu dobrý, jo. A ještě čekám na vyjádření toho playcentra, to je taky bomba. A já už jsem to Bobovi nabízel, že bych mu to sehnal levnějš. No, peníze jdou stranu, no. Když ta možnost je to dát jako za lepší peníz, jo, tak si myslím, že jako, když to splní úplně to samý, jako když vyhodím 2500 a dám za to 800, tak si myslím, že 800 je lepší, teda. No, já pevně doufám, přátelé, že tadyhle ty hry není konec. No, neslyšel jsem teda, že by měl být nějaký pokračování. A doufám, že bude. Jako určitě se to vyplatí za ty peníze. Já si myslím, že jako no záleží na vás, nikdo vám do toho kecat nebude, ale já si myslím, že za tuhle tu cenu, když si to vemete za těch 800, dejme tomu, když by to bylo s poštovním 1000 korun, tak se na tom 1500 ušetří. A za 1500 si můžete koupit další hry k tomu, když je člověk ochotný vyhodit za to 2500. Za tu cenu můžu mít třeba 3, že jo, hry. Už si teda myslím, že to už pak se vyplatí, než za 2,5 dávat za 1. Help me. The pox. Jako je to zbytečný, když to jde za méně peněz vyhazovat a to takovouhle dardu. Já jsem to samozřejmě dál, jo, ale to
Ta hra akorát vyšla, jo, když já jsem ji kupoval, takže to se dalo pochopit, že je to tak drahý. I'm well. A hlavně já jsem nečekal ani na nějakou slevu a já jsem okamžitě bral první hru, jo. Hands up. You trying to rob a sick man? I was trying to help. Bullshit. Že jo, Ryťa, já to myslím dobře, jako. Cena to je skvělá. Pá, to je bůžka teďka. Tak ty půjdeš po mně, jo. Máš takový štěstí, já nemám zbraň. God damn hillbilly bastards. Tak už zbraň mám. Jo, to je právě o tom já mluvím, to říkáš dobře. Já jsem nečekal na to, protože já jsem hrál tu jedničku a pro mě tady ta dvojka byla jasná volba prostě. Jo, takže já jsem to neřešil, koupil jsem to za 2500. Jo, ale teďka když vidím, že je možno za levnější, dřív to za levnější se koupit nedalo, tak bych to klidně koupil za to levnější. Ale já jsem jinou možnost neměl, protože ta hra akorát vyšla. A cena. A hlavně já jsem hrál tu jedničku, takže jako dvojka pro mě byla jasná, jo. A to, já už to měl předobjednaný dopředu, ještě než ta hra vyšla, protože to teprve ukazovali úryvky akorát z videí. Takže jako já jsem vůbec neváhal. To nevím, kde je. Do kempu nejedu. Už to vidím, tamhle vidíš takovou tu vlnovku. Tak to by měl být. Tak, dojedeme domů tady. A ještě... Záleží na každém. No já jsem koupil sběratelskou edici za 2500 tenkrát Alien Colonial Marines, jo. Já mám taky. Kupoval jsem Assassin's Creed, Black Flag jsem kupoval originál, která vyšla, ale ta nebyla tak drahá. Ale taky i v kovový krabice a mám dost takovýchhle těch blbostí. Fakt opravdu, tady tu hru můžu doporučit, jo, a pokud je možnost to koupit za lepší peníze, tak bych taky neváhal, protože dát to do tadyhle tý hry, tak to není vůbec žádný problém. A to je jako paní Bobová jak, jako plus 40 korun jako u nás, jo. Takže dejme tomu těch 840 korun. No, tak to jako je slušný, ne? Oproti 2500. To já si myslím, že to je bomba. To jsou 2 eura. To já si myslím, že to je bomba cena, jako. Tak já, kdybych si to býval nekoupil a těch 2,5, tak by jsem to za tadyhle tu cenu rozhodně koupil. A vlastně tady je i výhoda toho, že mulťák je přímo s Blu-raykem.
já když kouknu na Game Pass, kouknu se na hry, které jsou placené, tak aby se mohlo hrát online, nemuseli se kupovat Blu-rayka, originál celá hra, tak třeba to online nás tady stojí asi 350 Kč. Sběratelský se dají koupit taky, jenže do sběratelský edice ty se prodávají vlastně hned, co ta hra vyjde. To znamená, že když pak ty budeš tí sběratelskou edici třeba o tři roky později, tak ji pak seženeš opravdu, je to náhoda někde po bazaru. No, ale už ji v prodejně nekoupíš, sběratelskou edici. Takže jako, je to takový, no jak bych vám to řekl, no, kdo chce sběratelskou edici, tak je nejlepší si ji předobjednat, jenže samozřejmě za to dá víc peněz, že jo. A pak se to dá sehnat, bohužel, někde na bazaru. No, protože to už prostě, to je většinou vyprodaný. Já říkám, jak jsem koupil tu sběratelskou edici, to Alien Colonial Marines, tomu mám i sošku, tak prostě to teďka se nedá koupit, to nekoupíte v prodejně. A prostě není, koupíte jenom samotnou hru, ale sběratelskou edici už nikoli. Prostě nejde koupit. A zítra teda vám ukážu, že vám nekecám, že mám tu sběratelskou edici těch vetřelců, tak vám zítra ukážu tu sošku. Vám ji ukážu na kameru, je to vlastně robot, který drží vetřelce. Když jste viděli vetřelce dvojku, tak je to něco podobného. A to je dneska vzácnost, protože to už se nedá nikde sehnat, jako. To ti Dodo ukážu, to je jako... To jako není vůbec žádný problém. A hlavně to už se fakt nedá nikde sehnat, jo. Mám to zavřený tady v krabici, schovaný, nemám to ani vyndaný. Aha. No tak. No, tak to je dobrá cena. Paní Bobová, to je slušný, jako. Když u vás to stojí takový peníze. To je pěkný. Akorát mě mrzí teda, že člověk by bylo by ideální, jenže to na Xboxu jednice si nezahrajem, ani na PlayStation 4. Tu jedničku k tomu. Tu jedničku, aby prostě si to člověk zahrál krásně, takhle jak ten děj jde krásně po sobě a... To pak je bomba, jestli to remake asi nebude, tomu nevěřím, to bude možná tak remastered, že to bude lepší grafice, ale zatím jsem o tom neslyšel. No, slevový kupon. Tam jsou taky, no, tam jsou slevy. Ale já se podívám, protože já jsem kdysi dávno přes tadyhle toho našeho partnera toho kupoval strašně moc. No, ale už si nepamatuju heslo teda, ale e-mailová adresa by měla sedět. Možná, že tam nějaký bodíky mám já, a když byste pak chtěli něco koupit, tak to můžu objednat přes sebe a měli byste na to ještě slevu. A PS2, tak to byly taky, ježišmarja, jedničku, když jsem hrál ještě originál, to byla ta koska taková, no tyjo, to, a hrál jsem na tom bombahry.
dvojku jsem měl vlastně tu úplně první. Ta byla taky velikánská, pak dělali ty malý verze. A já se na to paní Bobová podívám, zítra na tu kamennou prodejnu. A měl bych tam mít účet už hodně, hodně dlouho. A nějaký body by tam měly být taky. No, říkám fakt, pokud ta možnost je a můžete to mít levnější a chcete tu hru, tak můžu doporučit tohle. Akorát nám tam teda náš partner ze světa her, teďka momentálně vyběh četlí. Ale jo, tak jako paní Bobo, já do toho nikoho nenutím, jo. Ale akorát říkám, že to, že prostě ta cena je lepší teda než u vás. Já u vás nevím, jak ono to chodí, no. Jak vy tam máte ceny, ale jako je pravda, že český koruny a eura, to je velký rozdíl, jako. Takže si myslím, že vy to máte opentlený zrovna kvůli těm eurům, no. Tak, jdám. Dear me. Are they dead? Oni ho přepadli. Tak jsem mu zachránil. I was alone in these parts and much in need of a friend. Thank you. Je, to jsem strašně rád, že se ti tu líbí. A to je, vem si, že teďka tady nemáme tolik lidí, ale když přijde přes den, tak je to tady trošku víc, to. Až tady bude Bobo. No online tam je bomba hra teda, jako. To musím říct, že to je lepší, no, nemá to děj žádný, že jo, jako tohleto. Jo, ale musím říct, že to online, jo, furt dělají nový aktualizace a furt je to lepší a lepší, jo. Teď jediný, co tam vlastně dlouho byly problémy, že tam nebyly zvířata. Oni udělali update a nebylo tam ani jedno zvíře. A tam nebylo de facto co lovit, aby si člověk vydělal peníze. A teďka to udělali v pohodě, to funguje perfektně. A nejlepší je to před Vánocema. Před Vánocema udělají vždycky update a tam je sněhu, ale jako blázen. To je opravdu strašně pěkně udělaný. Nevím, to říkal Dodo. $27,000. A je, Oliver se probudil. Jo, PS Plus, jo. No ale to máte to, no to je elektronický, no. No ne, tak ono, tam jsou dvě rozliční ceny. Tam je online a pak vlastně tadyhle ta hra, co hraju já. A když budete mít online, tak tam nemáte tady tu příběhovku. Proto ty ceny se taky liší. Protože oni udělali nově, kde si můžete akorát koupit online. Ale single player tam není. A vlastně když si koupíte tady za těch 800 korun nebo kolik to je, ty Blu-rayka, tak to už je i s onlinekem, to je všechno, že to máte příběh, onlineko. Ale pokud chcete jenom přes to PS, tak to je jenom online. Proto to je třeba levnější.
nás to online samotný stojí 300 korun. Jenom online. Takže jako to můžete koukat na online, no. Ale to nemá tadyhle s tou hrou, co hraju já nic společný. Tak. Tak přátelé, já budu pomalu končit. Já to uložím, tadyhle budeme pokračovat zase. Protože musíte vidět, a to chci, abyste viděli, jak se staví ranč vlastnoručně. To bude bomba věc. Tak já se podívám, jak jsme na tom. Právě když si koupíte jenom online, tak tam nebudete mít ten story mod, jako tady mám já. Jo, teď se baba rozhodne. Ale nevím, tyjo, jestli to online kode to hrát s PlayStationem. Nejde, jo. Tak to je škoda, tyjo. Tak to je houby platný, to je škoda. To je škoda, no. Tak přátelé, já se s váma rozloučím. Já jsem strašně rád, že jste tady byli. Olivere, tobě taky, ty Šreku malej, juniore. Jo, mějte se hezky. A tady zdravím i Omegu, který teda jako děkuju, že dal odběr a že jsi sledující a že jsi přišel a doufám, že tě tady zase uvidím. Jo, přes den bude teda streamovat mladý a pokud bys si chtěl, tak můžeš přijít večer na mě, jo. Jo, záleží na vás, jo, to streamujeme pořád. A jinak, jestli chceš, tak se můžeš přidat na Discord, tam budeš vědět i další věci. Jo, to záleží na tobě, to je taky u toho odkazu, co... Nespamujte, no jo, tak to je Dodo, no. Dodo se do mě zabouch, no. Mějte se hezky, opravdu si to vážím, že jste přišli. Dneska bylo i docela dost odběrů, což jsem strašně rád. Jo, vážím si toho. A že jste podpořili Vanesu, to taky byla bomba. Vanesa měla 5 odběrů, takže jako to jsem koukal jak péro z gauče. Takže se mějte hezky, dobrou noc a děkuju i našim moderátorům, paní Bobovi, která tady prostě má pevnou ruku a drží to tady na chatu perfektně, to jsem strašně rád. Dodo, taky ti děkuju, že jsi přišel. A jinak mějte se hezky a jak to říkáme, zdař a pár přátelé a zítra se zase uvidíme. Dohrajeme tohle, já nevím, to může být tak jeden, možná dva streamy, jo, uvidíme. Tu hru na přání, takže jako počítám s tím, jestli to zahrajete a chci to taky vidět, jak to vypadá. Tak se mějte hezky, dobrou noc, dáš a páš a díky moc, přátelé. Au.